I Miloslav Příhoda patří mezi účastníky skokového mistrovství tady v Martnici. Takže jaké pocity na úvod prvního závodního dne? Tak já doufám, že jsme se probudili do krásného slunečného rána, což je mimochodem vidět, a doufám, že i my budeme navazovat svými dobrými výkony a udržíme si dobrou náladu po celé mistrovství. Včera zahajovací trénink, dnes první úvodní soutěž, autorem tratě vždy Eduard Petrovič. Jak hodně prověřil, osahal startovní pole? Tak my jsme měli možnost zatím vidět jenom první soutěž U25 a podle výsledků i podle předvedených výkonů si myslím, že to byl velmi příjemný a hezký parkour na začátek, a já doufám, že bude pokračovat ve stejném duchu i do té seniorské kategorie a že nás tady nevyvraží. Miloslav Příhoda na skokové mistrovství, ale to není jeho hlavní disciplína, přeci jenom všestrannost je mu ještě o kousíček blíží, tam dokonce momentálně ve hře olympijská kvalifikace. Takže jaké je aktuálně stavu a jaké jsou plány právě s výhledem na další olympiády? Tak je to přesně jak říkáš, samozřejmě všestrannost je pořád pro mě ta hlavní disciplína a s olympiádou to momentálně vypadá tak, že kvalifikaci máme hotovou. Pozbírali jsme už nějaké ty olympijské body, takže momentálně za červnový žebříček se držíme pořád v čele, ale jelikož C-čkoví jezdci nebo jezdci z naší skupiny neustále jezdí po závodech, zrovna minulý týden byly závody v Moskvě, kde měli rusové mistrovství, takže tam měli možnost bodovat, takže si myslím, že momentálně už šli nějací jezdci přede mě, ale uvidíme až na konci měsíce, až se to zase sečte. A my jsme měli teď pauzu 8 týdnů, kdy kůň po posledních závodech se musel trošku zregenerovat a příští týden odjíždím do polské Střegomy, kde poběží 4 krátké hvězdy a pokusíme se zase nějaké body urvat. Je polovina července přibližně. Jak tuto chvíli Miloslav Příhoda hodně spřádá právě myšlenky na samotnou olympiádu, samotný olympijský závod? A tak zatím jakoby samozřejmě člověk to má pořád na paměti. Snažíme se prostě, aby kůň zůstal v dobrý psychický a fyzický pohodě a byl nachystaný ještě na ten závěr sezóny, kdy zkusíme trošku zaspurtovat a opravdu do toho dát to nejvíc z nás a uvidíme, jestli to bude stačit. Samozřejmě bylo by to super, super krásný se tam dostat, ale jsme pořád realisti a víme, že ta cesta bude ještě dlouhá. Samozřejmě na olympiádu by chtěl každý. Takže uvidíme, jestli se nám podaří nasbírat dostatečný počet bodů a pak už je to jenom na přepočtech tabulek a koeficientů. Díky a se daří. Děkuju moc.